prichádza kráska s príchuťou exotiky. S hudbou jsem se začala stýkat snad už v bříšku, bych řekla, jako. Protože tím, že maminka tancovala celý život, tak mě od malička k té hudbě vedla. A já jsem se s ní tak hrozně spěla, že jsem neustále v kontaktu s ní a jsem za to hrozně ráda a nikdy není den, kdyby ta hudba se mnou nebyla. No, bojím se. To je asi úplně všechno, protože se fakt bojím. Jste se přivezla podporu, jo? To je maminka. Maminka? A to je klavírní doprovod. Maminka působí jako o rok starší sestra. Že vypadá, no. To je, tak. To je v obličí, takový v obličí, já jsem dlouho neviděl. Jo. Jste modelka třeba nebo něco? Ne, to nejsem, ne? To nejsem. Tak chodíte často do Ria tancovat, alebo? To chodím často, to je pravda, až do Ria. Až fakt, jo? Ne, já si srandu, ale... Výraz tvár je tak optimistický a plný radosti, slnka, exotiky a dobré nálady, že... Jo. A mohli by se jmenovat ďalej samozřejmě, ale čas je krátký. Smysl pro humor má. Pěkná, já mám smysl pro humor, to se moc nevidí. Ale bohužel je vyšší, než já si o dvě hlavy. A jeste pusu. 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 Vy taky? Jo. Z výpitá jsem dostal. Co? Jsi zaskučený. Dobrý večer. Teda ve steku ženský. Děkuji. Tak já se jmenuji Zuzka Gambová. Je mi 21 let, jsem z Brna a dneska jsem přišla zaspívat. Bude to písnička Sway. Určitě znáte, trošku latiny. Máte zvláštní nečeskou tvář. No, to je pravda. Tak trochu. Je to samozřejmě tím, že můj biologický otec je z Angoly a moje maminka je z Brna. To jsem chtěla slyšet. A vy jste předtím jak zpěvali? Jaro, prosím vás, nechte ty koketérie a teď ale zpívá. Ale čokej to domrví a... Zapomněl, že jste tady jako porodce. Já se mu nedivím. Jo, já tady nebudu čekat do rána, než se Jaro vypovídá, čili... možná bychom se mohli domluvit, že nám tady zaspíváte, ne? Určitě, no. Určitě. Se těšíme. Já bych si rozprával. Já klidně budu odpovídat dál. No to si potom sejděte. No, okay. Všecko, co potřebujete navzájem vědět. OK. Ocean hacks the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with peace. When we dance, you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes we see only you. Nevím, jestli vás to ode mě zajímá, musím vám říct, že jste nádherná. Ježišmarja, děkuju. Jste moc hodná, děkuju. Ale jiná by vám to neřekl. No, nevím, či vás to zaujíma ode mě, já si to myslím tiež, že jste nádherná. Já vám to rád popíšu podrobně a... Já jsem vám chtěl říct, vy máte samozřejmě tam ještě aspoň pro mě jeden velký dar, který nemůže mít nikdo jiný, než někdo, kdo má prostě tatínka z Angoly a maminku z Brna. Ve vás se krásně snoubí setkání vašich rodičů, minimálně v tom, že jakoby vám oba dali ze sebe to nejlepší. Moc děkuju. Že ano. Takže ode mě máte a 100% ano. Děkuju moc. Velmi se těším na ty další díly Československým a talent, kde vás budeme stretávat. Moc děkuju. Už jen zkusila.
Wow. Nádhera. To je teda ale opravdu, to jsem, ale to fakt, to snad ani u nás není někde. Ne, já, ne, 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 vůbec. Napadlo mě jediná věc, a to je to, že říká se tomu AK-47, nebo taky smrtelná kombinace. Jaj. Pěkná. Ano, ano. Milá, usměvavá a ještě ti zaspívá. Umíš vařit? Samozřejmě. Ne, to jsem nechtěl slyšet. Těšíme se na tebe, prosím, tímto směrem. Děkuju, ahoj. Ahoj, ahoj.